Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Boháček. Pane Boháčku, když půjdu jako rychle na věc, dá se říct, že vy jste u nás taková první vyškolená kosmická sestra? No, je to v podstatě pravda. Já jsem diplomovaná zdravotní sestra všeobecná, plus jsem vojenský taktický medik, plus prošel jsem výcvikem potápěcké medicíny. Takže a protože spolupracuju na projektech, které se týkají kosmonautiky, tak jsem vlastně i kosmická sestra. Takhle, kdybychom náhodou letěli, Tak vy byste tam mohl být jako sestřička, protože ono to má své specifika, jsem si to tady právě musel vypsat, tam je spousta věcí jinak v tom stavu bez tíže. A my se tady podíváme, my tady máme takové ukázky, dneska už ty kosmonauti dělají vlogy, že jo. Takže tady on ukazuje, jak to vypadá, když brečí třeba. Vypadá to ještě daleko hůř, než když se brečí na zemi teda. Ano. Protože ono vám to nejde vůbec od oka, že jo? No to je problematický, protože představte si, že potřebujete takovému člověku se zánětem spojivek na oběžné dráze vykapat oči a nelze to kapat takovýmhle způsobem. No a teď on nevidí oběžnou dráhu tím pádem. No a to je problém, ale my máme takový speciální brýle, které se nasadí tomu astronautovi, k ním vedou takový hadičky a my stříkačkou se to tam pěkně stříkne a má prokapaný oči. Má to prokapaný a může koukat dál. A to je Chris Hadfield a on má velké štěstí, že to je voda. Protože úrazy oka jsou ve stavu bez tíže, nebo mikrogravitace, stav bez tíže, to je vlastně špatný název, no ve stavu mikrogravitace, tak úrazy obličeje... Ale můžu říkat bez tíže. Jako... A tak pro vás budeme říkat stav bez tíže. Tak ve stavu bez tíže pro vás tedy je skutečnost taková, že jedny z nejčastějších úrazů astronautů jsou úrazy obličeje. Počkejte, ale pro vás si dáme ještě jeden vlog z mikrogravitace. Ano. Ten máme tady od stejného astronauta, kosmonauta. Tohle by mě bavilo trošku. No. Ale on jde spát, to mě úplně deprimuje. To jde do spacáku? Ano, to je speciální spací pytel. No a já bych si vzal možná, já bych si dal jet na spaní asi, protože podívejte, a teď jako tohle zavře ještě. No to je deprese, ne? Ne, ona to není deprese, protože to máte chvilku pro sebe soukromí. No tak, ale vy jste neletěl takhle ještě. No samozřejmě, ale tak když sledujete ty studie, které prostě jsou. Protože zdravotní stav a psychologický stav astronautů se přísně sleduje. A on spí ve stoje takhle? On spí ve stoje, ono je jedno. Ježiš, jako koně. Ono je v podstatě jedno. No on vlastně jedno, jestli stojí nebo leží. Jak... Je to. Někteří se tam poskládají, když letali raketoplány, jak se tam poskládali horem, dolem, je to úplně jedno, protože tam nemáte úplně jasný, tam kde je dole. Tam mikrogravitaci, jak říkáme, prostě. Tam není jasné, kde je dole a kde je nahoře. Tak to jsme měli tohle. Ale prosím vás, mě zaujalo, že u nás ten výzkum dělá prej i v rámci právě lidí, co musí dlouho ležet v rámci nemocí, tak se studují vlastně problematiky nebo věci, které s tím souvisejí pro vesmírný výzkum. To je věc, která mě zajímá, protože já se zabývám kosmonautikou, ale já se zabývám hlavně tím, co kosmonautika dává lidem na Zemi. Protože já často slýchám, prosím tě, oni lítají do toho vesmíru, to stojí miliardy dolarů. Ano. A prostě, co my z toho máme, jsou vyházený peníze. Není to pravda? Ne, to já vím, že to není pravda. Protože kosmonautika zachraňuje životy. Pozor, ale tohle já vím. Ne, to je jako já zas takhle blbej nejsem, jak vypadá. Ale to na těch dlouhodobě nemocných mě zaujalo. Ano, že ano. Se to užívají i ty léčebny dlouhodobě ano, nemocných. Ano, ano. Čili LDNK jsou vlastně pobočky Houstonu. To je Houstonu. V podstatě, LDNK je taková NASA, ano. Víte, co, o co tam jde? Tam jde totiž o to, že když dlouhodobě ležíte, tak jste vlastně v podobném stavu jako ten astronaut mikrogravitace. Ale to je dobrá zpráva zas pro člověka, který dlouhodobě leží. Že se mu dá říct, myslíš si, že letíš, no? No, musí se mu říct, cvičte, abyste se co nejdřív z toho dostal, protože samozřejmě ukazuje se, že tohleto ležení má svoje velmi negativní následky, dopady, které potom zhoršují hojení třeba onemocnění, které jsou prostě... Jsem si tady poznamenal, polštářové studie. Ano, to je moje taková vlastně ty pokusné osoby,
které jsou... Pardon, oni vědí, že jsou v nějakém vašem pokusu? Ne? Oni to vědí, to jsou, no. To musí být úplně zdraví jedinci, zdravotní stav těch lidí, to je, oni mají zdravotní stav astronautů. Jo, takhle to jsou jako mladí lidi. Samozřejmě, to dělá se speciální výběr na pilounauty. Na co? Pilounauty, polštář, jo, polštářové astronauty. Jako polštářový astronauty. Astronaut, no, ono to má dva důvody. Proč se to dělá? První důvod je ten, že když astronauti poletí například na Mars, no. Představte si, že teda letí na Mars, jako by 90 dnů leželi v té posteli, jo? A teď no. Letíte na Mars, teď vy tam přistanete, no a teď vy nemůžete se dostat z té kosmické lodi. No to já mám i když jedu třeba do Žiliny tohle. Tak. A to samé je například, když se vrátíte na Zem. Zase. Může se zapálit trávník kolem kosmické lodi, nebo můžete přistát do vody. Se vás nestrašte. No, ale jako už se to stalo, stávají se takové věci a už se to stalo a vy musíte být v té nouzové situaci schopen operovat. To znamená operovat ve smyslu pracovat, být práceschopný člen posádky. Když letíte do vesmíru, tak máte cca 1% pravděpodobnost, že za půl roku pobytu na Mezinárodní kosmické stanici například, že budete resuscitováni. Je to nebezpečné prostředí, to může se vám cokoliv stát. No a 1% už je vysoká pravděpodobnost. No. Naštěstí musíme zaklepat, že se jako nic takového nestalo. No proto já taky nelítám. No a proto se teda testují... metody a způsoby... No, jak se to tam dělá, když... Vzhůru nohama třeba například. Jak vzhůru nohama? Vzhůru nohama, vy uděláte na tom pacientovi stojku. Tam je takový... Tam jsou to takhle, tak já budu ležet, on dělá stojku a řeknu, co děláš, on tě masíruje. Ano, je to... No vy nic neřeknete, vy budete bezvědomí. Aha, pardon, já zapomněl. No, je to tak, že když teda vám se zhorší prudce zdravotní stav, tak já vezmu takový speciální medical checklist, se to jmenuje, nebo já astronaut. No, prostě, no já medical bych checklist. To nechal možná na vás. To je taková speciální kniha. Kde se jedou vlastně, ty body? Ta má 1050 stran, je v angličtině a v ruštině a podle bodů já poskytuji první pomoc. Vás dám na Crew Medical Restraint System, to jsou speciální nosítka, na které vás připnou, přivážou. Budou-li tam, ono se někdy stane, že se nemůžou najít. Že? Oni, tam je všechno přesně popsané, vy leta na to trénujete, abyste hned poslepu věděl, kam kde máte jsou? Šáhnout. Aha. A taky se každý týden dělá takzvaný medical drill, to znamená, že to tam trénují. No a tam vás připnou. Jak vás tam připnou, tak potom s váma můžou dělat, co chtějí. No ale já můžu lítat i s tím, ne? Ne, no, oni s tím ne, oni ke, jsou, ke stěně, oni ty nosítka jsou připnutý k té podlaze vlastně, aha. Té ISS, nebo stěně, jak chcete, protože no, tam no. Je to jedno v podstatě. No a jsou připnutý a vy se připnete jako záchrance, k tomu taky, no a můžete provádět masáž srdce. Nebo ji provádíte tak, že uděláte stojku nad tím pacientem, odrážíte se od stropu a masírujete způsobem rukama nahoru. Jako skáču jako na něm stojku, vlastně. Jakoby odrážíte se od stropu. A nebo se používá taková... A šero řekne, už na něm už to nemá cenu. Může být... Oni lítají. Smíšený posádky už, jo. Národnostně i... muži a ženy. No a pane Boháčku, teďko otázka na tělo. Co sex? Mikrogravitaci? Toho jsem se bál, že se mě na to zeptáte. Toho jste se bál, jo? Mm-hmm. Já taky. Takhle. Direktivy NASA neupravují žádným způsobem. Čili tento, není tam něco nařízení. Tento typ stykovacího manévru není direktivou NASA přímo upraven. A většinou se to... Čili tam je to volný. Nechává se to na posouzení astronautů, jestli je to vhodné nebo ne. Ale existují tam dva typy problémů. Aha. Jestli můžu se... Ne, naopak. To je dobrý vědět, než člověk poletí, aby jsme neletěli jak blbci na Mars zbytečně. První typ... Jako kdybyste chtěl, tak byste si asi poradil s prvním typem problému, a to je setrvačnost, protože je k tomu potřeba určitá činnost, která je... No já teďko jsem ztratil nějak nic. Když když vy uvedete nějaké těleso v stavu mikrogravitace do pohybu, no. To těleso má tendenci v tom pohybu pokračovat. A je velice obtížné potom, aby se ty tělesa od sebe dostávala. Lze to vyřešit? Vlastně jako, že bychom letěli pryč. Vzájemně byste o sebe odletěli, to je jedna věc. A jo, takhle, aha. Ale dá se to vyřešit, když budete chtít a budete mít tu touhu, tak se připnete právě třeba k těm nosítkům. Jo, a ona může dělat stojku, nebo jak se...
není problém, a pokud jste trošku nápaditý, tak si poradíte, ale nastává problém fyziologický, protože za prvé je vám špatně od žaludku, protože prostě přiletěl jste do vesmíru, chce se vám zvracet, to vás chutě přejdou, to je první věc. Jak to víte tohleto? No, tak já to vidím u sebe, tyhle ty, mě se udělá špatně třeba i na lehátku, když jsem na vodě, takže vím jistě... No tak, pane Boháčku, mi nelítejte, jo. No, ale... já v žádném případě... Máme na matračce blbě, jako na no, no jasně, ježiš, tak to no jasně, mě se moje hele, paní... Hele, a kdybyste letěl, tak bez sexu. Tak já bych byl určitě bez sexu, kdybych letěl, no. No, ne, ale tak vy jste chtěl vysvětlit, že jednak se zvrací... No, a jednak se zvrací a jednak tam dochází k tomu, že tělesné tekutiny ze spodní poloviny těla mají tendenci stoupat do horní poloviny těla. Jo. Čili vy byste měl problém... Bych měl hlavu jak tykev, hele. Vy byste... Ona by řekla, proč jsi tak hrusnej? Přesně tak. Pojď se na sebe, kočičko. Vy byste nabil objemu v jiných částech, než byste potřeboval, prostě. No, to mě děsíte tímhle tím. No. Nabidou vám krkavice, udělá se... Nabidou? Budete odulí, budou vám vidět cévy na čele. Pojď, kočička, nejdu se proměnit ve obludy, ale... No, a letěj spolu raketou. A problém je, že a to tělo si řekne, sakra, já mám hodně tekutiny v sobě, já to musím vypustit. Protože čidla pro objem tělesné tekutiny máme v cévách horní části, no. V horní části těla. A to tělo si omylem vyloží, že je převodněné a vám se začne chtít čůrat a budete často chodit močit. Takže vy budete ve vesmíru ohrožen právě dehydratací. A to bývají právě třeba i ty pacienti, kteří nám dlouhodobě leží na tom lůžku, protože my musíme DN-ku teďko. Já myslel, z hlediska toho sexu... A že... vracíme se k sexu. Ne, že tam je ten... Ne, mě zajímá tenhle ten problém u muže, že to, že říkáte, že jedno, co je nahoře, dole, že to tam neplatí, tak to tělo, když je z toho zblblí, tak ten muž může být nefunkční, jakože jo. No, on je nefunkční z hlediska přesunu tělesných tekutin. On je nefunkční z tohohle hlediska, ale... A ví se o nějakém sexu ve vesmíru? O sexu ve vesmíru jako takovým se neví. Neví. Žádný zprávě ani v nějaký utajený? Žádná zpráva ani utajená zpráva neexistuje. A co se tak téma. Povídá mezi váma zdravotníma kosmickýma sestrama? Takhle. Pokud jsou ve vesmíru muži a ženy, tak jsou to profesionálové, je tam takovej sprint, řeší se, je tam tak náročná práce, že budete rád, když se zavřete do té kuchyně a usnete. Mluvte za sebe, pane Boháčku. Tak já bych byl rád, že bych teda se zavřel. Vy byste si zvracel na matračce, na rybníku. No. Já bych si udělal práci a pak trochu zábavy. No, to tak silné řeči, to bychom viděli právě na centrifuze. Pavel Boháček! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.